Ano, vážení diváci, vítáme vás u speciálního dílu Snídaně s hovňou. Speciální je hlavně díky tomu, že jsme se rozhodli vypravit do naší krásné, čisté, neznečiště, ne, přírody. A rozhodli jsme se sem vydat hlavně z jednoho důvodu. A tím je, že naše sportačka už může kouřit ve studiu. Ale nebojte se, vážní televizní diváci, o žádnou ze svých oblíbených relací rozhodně nepřijdete. Naopak se dočkáte i něčeho navíc. No, a teď už je tady naše pravidelná relace a to není nic jiného než soutěž o skvělých 10 000 korun českých. A otázka pro dnešní ráno je velmi záludná. Otázka zní, co je to prdel? Za A rektální otvor, za B legrace. Opakuj. Za A rektální otvor, za B legrace. Pokud víte správnou odpověď, volejte na číslo 1123654896. Naše operátorky už se na vás těší. A nyní už je tu hlavní téma dnešní snídaně. Dnešním tématu jsme se rozhodli zaměřit na pobyt v přírodě. Rozhodli jsme se zaměřit hlavně na to, jak se chovat při piknicích a podobně. Ano. A právě na toto téma jsme si sem pozvali odborníka inženýra lesnictví pana Vladimíra Piknika. Vemte místo, pane inženýre. Krásně, dobré ráno. Dobré ráno. Tak, pane inženýre, teď moje první otázka se bude týkat jídla. Co by si takový laik jako já měl vzít do přírody, pokud chce udělat piknik? Tak samozřejmě si musíte vzít jídlo, že ano? Ano. Ano, ale tím se tady zabývat nebudeme, budeme se zabývat věcmi, jaksi, které by člověk vůbec do lesa tahat neměl. Já si vezmu sluchátka. Když jsme to skončili, pane inženýre, jaké že ty věci se sebou nemáme brát do lesa? Tak měl jsem na mysli jídla, která jsou složitá na přípravu. Takže například býčí varlata na smetaně opravdu nejsou vhodná, nebo kaviárové toasty s chřestem, nedej bože svíčkovou, nebo vepřoknedlo zelo, dále různé řízky, řízek s bramborem, řízek s rýží, nebo dokonce s bramborovým salátem. To opravdu ne. Ale co úplně nesnáším, to je lečo! Co? Lečo? Ano, co? Lečo. Ano, lečo. A pane inženýre, to jsem se chtěl zeptat. Co odpadky? No odpadky, když vám chutnají. Ne. Já myslel odpadky po jídle. Jak s nimi naložit? Aha, takhle, no tak odpadky. Samozřejmě nezahazujeme, nejsme prasata. Ano. Odpadky dáme do igelitového pytlíku a zahodíme do křoví, aby se k ním nemohla dostat divá zvěř a nemohla je sežrat. Ano. Aha, takhle. Ano, tak my vám děkujeme, pane inženýre, ještě se k vám vrátíme. A nyní následuje videoklip, ranní písnička a hned poté zprávy z internetu. Zázraků, které čas
Dobrý den, vážení diváci, vítejte u dnešního přehledu internetových zpráv. Tak co tu dneska máme? A nic, to by vás nezajímalo. Výbuch Temelínu, nuda. A vážení diváci, tady je to. Karlu Gottovi se narodila dcera. Její jméno je Ipchučuna, což pochází z arabštiny a znamená to ta, která má starého otce. Váží 3,2 kg bez kostí a měří 43 cm. Narodila se včera ve 22:25 v pražské nemocnici Motol na sále doktora Frankensteina. Prý se má k světu a maminka je taky v pořádku. Takže blahopřejeme, Karle. Ahoj lidi, dnes si ukážeme nový cvik a zopakujeme si i ty staré. Začneme novým, který se jmenuje Movie Star. Takže stoupneme si do stoje rozkročeného, předpažíme a půjdeme pomalu dolů. Asi takhle. Teď půjdeme doprava, nahoru, doleva, dolů, nahoru. Teď si procvičíme kolena. Takhle. Takový prasa hramatí na ulici, že v tohle tady zvíjuje. Kralo. A nyní krátké zprávy, které tentokrát přečte. Přečtu je já. Protože kolega Kretén Korantek je alergický na slunce, tak je přečtu já. A máme tu jedinou zprávu. Ano. V českých lesích došlo k přemnožení mravenců. Situace začíná nabývat katastrofických rozměrů. Ale více již v naší reportáži. Dobrý den, zde Babyslav Karotka. TV Hovně vám přináší jako první šokující zprávu o přemnožení lesních mravenců v jeho moravských lesích. Ah, do prdele, dejte mi pomoct, ani pustě mi. Kurňa, to je potoč to. Ani zpátky k našemu hostu. Tak, pane inženýre, v reportáži jsme se dozvěděli, že se nám přemnožili mravenci a ti, jak znám, mají na naše jídlo záhlust. Jak se tedy proti ním bránit? Ano, mravenci v toustech a v jiném pokrmu jsou velice nepříjemní, takže k tomu, že ano, slouží tato krabička. Říká se jí odpuzovač hmyzu, že ano. Aha, jak funguje? Funguje na principu vysoké frekvence, to znamená, že vysílá zvuky o vysoké frekvenci, například 15 kHz. Že ano, které člověk neslyší, ale pro ty zvířátka, které nechceme mít na oběd, jsou velice nepříjemná, takže je odpuzují. Ano, můžete to třeba zkusit zapnout, nebo? Ano, samozřejmě nic neuslyšíte. Vidíte, je to absolutně neškodné pro člověka. No, já vám děkuji za rozhovor, pane inženýre. A my se nyní rozloučíme s diváky. Ale počkejte. No, ještě tady mám tento skvělý. No, to je dobré, pane inženýre. Odpuzovač jelenu. To není ne, já vám ho chci ukázat. Ne, v pořádku. Tak my se rozloučíme. Vážení diváci. Naschledanou. Naschledanou. Sleva navíc.
chceš být cool? Teď už nemusíš do ledničky. Kup si nové kravo. Ahoj lidi, vítám vás u našeho pravidelného cool free pořadu, který se jmenuje Eso Peso. Dnesní díl je opravdu speciální, protože tady mám exkluzivního hosta, ale než ho přivítám, tak si pustíme videoklip od Nemoc Cool death metalové kapely In Grapes a to klip na jejich písničku Klamán. Rád přivítal našeho speciálního hosta, tím není nikdo jiný než cool free světoznámá emo kapela, která se jmenuje Tokyo Buffet. Hoši, pojďte sem. Nazdar, hoši. Čau. Hoši, mohli byste nám říct něco o sobě, třeba ty? Tak já jsem Kirk, hraju na kytaru. To je asi tak všechno, co bych vám o sobě mohla říct. No, já nechci nám třeba říct, jak jsi dostal do kapely. Tak do kapely jsem se dostal ve svých 16 letech po svém třetím pokusu o sebevraždu. Proboha, ty jsi chtěl spáchat sebevraždu, proč? Několikrát. Poprvé to bylo v 6 letech a to bylo kvůli tomu, že mě máma nutila jíst špenát. A já jsem to psychicky nevydržel a chtěl jsem se udusit polívkou. Takže jsi měl těžké dětství. Ano, nerad bych se v tom patlal. Dobře. A co ty? Mohl bys nám třeba říct ty, jak jsi dostal do kapely? Já do kapely jsem se dostal v 17. Když jsem chtěl darovat 12 litrů své krve od mýtví. Ve 13. jsem se pokusil utéct z domova. To bylo opravdu strašné. Otec mě nutil jíst bez maskání. Takže jsi měl taky těžké jíst. Ano. Dovolíte mi ještě jeden cool free dotaz? Ano. Já jsem myslel, že vás v kapele 6. Tak bylo nás 6 původně. Ale cestou po té vaší nám nic jde jedna. Jsme viděli přejetou kočku. Jenom masakrovanou. A to byl pro kluky a holku tak těžký otřes, že se rozhodli zpět s autem do Želivky a utopit se. Až tak. Takže vlastně už nejste kapela? No, vlastně jsem se už rozpadli. Tak co děláte, sakra, vím, kulfy, pořád mi zasraň na kulfy, Evaš, vypadněte! Tak, a teď si pro uklidnění pustíme bezvadný videoklip už od neexistující kapely Tokyo Buffet a ten videoklip se jmenuje My Suicide. I must die.
Tak, a to je pro dnešek všechno. Ne, vlastně ne, ještě ta naše free cool soutěž o super ceny. Tohle všechno můžete vyhrát, když mi správně odpovíte na otázku, kolik jablek měla v košíku babka v populární písničce, která už dneska není nějak moc free ani cool. V písničce měla babka 4 jablka. Odpovědi posílejte formou SMS na číslo 908-8532 ve formě, jako vidíte, dole na obrazovce. No, a mně už nezbývá nic jiného, než jenom uvést vítěze vašeho online hlasování o nejlepší videoklip tohoto týdne. Vyhrála poměrně jasně punková kapela Blue Night a její videoklip Moravian Intelligent. To už je opravdu všechno. Takže loučím se s vámi a příjemný free cool den. Nový operátor CO2. S námi se dovoláte bez tarifů, bez poplatků a bez mobilů. Prostě neomezené volání. Franto! Co je? Rodrigo Marcelo Armando José Martínez Montenegroso? Ano, to jsem já. V tom případě vám blahopřeji, Rodrigo Marcelo Armando José Martínez Montenegroso. Máte syna. Karamba, mohu ho vidět. Samozřejmě, ale raději zavolám i vaši ženu, Juanitu Dolorezu Martínezu Sanchitu de Montenegrovou. Juanitu Dolorezu Martínezu Sanchitu de Montenegrová. O, můj milý Rodrigo Marcelo Armando José Martínez Montenegroso. Och, Juanito Dolores Martínez Sanchito de Montenegrosova, jak rád tě vidím. O, můj milý, máme syna. Och, ať ho pochovám. O, je celý po mně. Jak ho pojmenujeme? Já bych ho pojmenoval po mém otci. To je skvělý nápad, má drahá. Tak tedy budeš se jmenovat Cuérez Marías Ferdinando Sánchez Juanes de Montenegro mladší. Cože? Můj otec nemá žádné Sánchez. Promiň, drahá, spletl jsem se. O, neomlouvej se. Jak se mohla být tak slepá? Ty už mě nemiluješ. Už tě nechci nikdy vidět. Ale počkej. Ne, neomlouvej se. Juanito, počkej. Zavolejte doktora. Opravdového doktora. Ach, Juanito, ty jsi muž. Ano, je to tak. To bylo až polovinu. Vytáčené připojení manet. Vytočí i vás. Dvojka. Jiný prostor. Dnešní program je opravdu nabitý. Čeká nás Beruška, kurva! Beruška, ty vole, Beruška! Zastavaj chytru! Pane bože, kvůli Berušce! Ne, kecej, já pojď mu pomoct, ty vole! Kašle na vás, až tam budete mít divočák. Takže, vážení televizní diváci, super, protože Beruška nám uletěla. Jimmy, ber to, rychle zajít! Co? Co? Zber ho! To kde?
Jacku. Jacku! Maria, Jimmy! Ty zastřelil přímo do kebule! Jacku! Jimmy, neumírej! Ne, Jimmy, to bude dobrý! Jimmy! Ne! To bude dobrý! Ježišmarja, Jimmy je mrtvej! Mesáž! Good morning, you motherfuckers. Dobrý den, vážení diváci. V dnešním díle jsme se rozhodli prozkoumat velmi zvláštního živočicha. Tímto živočichem je známý vůl domácí. Tak pojďte se mnou. Samci vola domácího žijí většinou v domácnosti s družkami rodu Homo sapiens. Homo sapiens je pak v tomto vztahu velmi dominantní a rozmnožování tak vlastně je hlavně její záležitostí. A tady už je pak samotný vůl domácí. Jak vidíte, vůl domácí od pohledu působí dost strhaným a nehezkým dojmem. Čekáte na tebe nádobí! Ano, miláčku, už běžím. Pospěš si, Karle, As you can see. Tak, vůl domácí nám odešel a zanechal po sobě zbytky potravy. Pojďme ji prozkoumat. Tak, tohle je naprosto typická strava vola domácího. Pivo. Pivo se skládá z ječmene, sladu a chmele. Kromě toho vůl domácí se stravuje také lacinými masovými výrobky, jako je lunch meat nebo točený salám. Točený salám se většinou skládá z mrtvých myší, švábů a podobného zbytkového odpadu, který v masokombinátech vzniká. Ale teď už slyším nějaké kroky, vůl se vrací. Musíme rychle zmizet. Ano, tak jak se může zdát, vůl je od přírody pracovitý. To ovšem není pravda. Tato pracovitost se totiž vyvíjí až během jeho vztahu s družkou Homo sapiens. V začátku totiž vůl pociťuje k práci naprostou apatii a nechuť, ale družka ho většinou zlomí a on pak vykonává zadané práce rychle, efektivně a dalo by se říci i s chutí, i když to z jeho strhaných očí nelze poznat. V příštím díle si ukážeme dalšího běžného živočicha. Tím živočichem bude Puťka domácí. Zatím naschledanou. Dobré odpoledne, vážení diváci. Hlásím se vám s dalším dílem nového receptáře. Přišlo nám jaro a tak se dnes podíváme na témata, které s jarem souvisí. Tak třeba si ukážeme revoluční řešení budek pro ptáčky a také si ukážeme, jak se pomocí protitankových min vyplenit záhonek. Přišlo nám jaro a s jarem se nám vrací i ptáčci. My jsme se vypravili s naší kamerou podívat, jak pro takového ptáčka zbudovat budku pro ptáčka. O tom, jak vyrobit ptačí budku, jsme se tu bavili již mnohokrát. Ale dnes jsem si pozval pana inženýra Jana Budkaře, aby nám předvedl novinku v tomto oboru výroby ptačích budek. Dobrý den, pane inženýre. Dobrý den, dlažbo. Vy jste řekl, že se s námi podělíte o naprostou novinku, tak jsem s ní, jsem tedy nedočkavý. Ano, tak
Je to vlastně ptačí budka, vypadá to jako konev, ale není to konev. Když ji otočím, tak si můžeme všimnout speciálně vytvarovaného radiálního otvoru. Ano, vážení diváci, radiální otvor a vypadá jako díra. Ano, vypadá jako díra, ale není to díra, je to otvor, aby mohli ptáci elegantně vlétnout do budky. A tato budka má ještě jednu vychytávku, a to, že v zimě ji můžeme použít jako vyhřívání, jelikož v ní zůstalo topné těleso z původní varné konvice. Ale to ptáčky jistě potěší. A opravdu vyhřívání má to ještě nějaké speciální funkce. Ano, a perličku jsem si nechal nakonec. Toto vyhřívání lze použít i v létě. Opravdu? Ano. Počkáme, až ptáček vlétne do budky. Poté zacpeme otvor tímto speciálním špuntem. Připojíme speciální adaptér a zapneme do zásuvky na 220 V, kterou má každý běžně doma. A můžeme tuto ptačí budku použít jako grill. A není to trošku kruté? Nikoliv, tato budka je speciálně navržená na to, aby ptáček zemřel na rychlý teplotní šok. Opravdu? Ano, když to říkám. Tak to mi spadl kámen ze srdce. A já už jen na závěr reportáže dodám, že návod, jak tuto budku vyrobit, najdete na internetu na naší obvyklé stránce www.ma.vecinahovno.ic.cz/vykřičník php%28a. Takže už jenom naschledanou, pane inženýre. Naschledanou, pane dlažbo. Zajímavý. Milí diváci, vítám vás u pravidelného středečního literárního reví, které jsme navzali knihovna. Na programu MatéV1. Dnes tu mám speciálního hosta, pana inženýra, docenta, doktora, nakladatele literárně intelektuálních novin, pana Lukáše Marka. Dobrý den. Dobrý den. Pane inženýre, docente, doktore, můžu se vás zeptat, ten Marek je křestní nebo příjmení? Marek je příjmení. Vidíte, já myslel, že Lukáš je příjmení. Ano, spousta lidí si to myslí. Ano. Ježišprobohu. Tady... Řekl, že oba tyto filmy, jak film Zachraňte muslima Abdula, tak film Velký velbloudí závod, nesou rukopis světoznámého arabského režiséra Muhammada Al-Sharia. Pro něj je specifický jemný styl humoru. Já myslím, že nejlépe poslouží následující ukázka. Máš láma chlebáma? Já upím séra babá slabá. A já mám pat láma saláma sérama. Špakáti? A nalahoj. No, musím říct, že humor byl velmi zvláštní. To nic pořádného nedává, jo. Který vychází ob 14 dní a jmenuje se Kravo. Já teď poprosím tady pana docenta, aby se mnou provedl odborný rozbor tohoto časopisu. A když tak se vyjádřil hned, na obalu nás vítá mladá, sympatická slečna, nalíčená podle posledních modních trendů, pravděpodobně. A velký nápis, co si kluci myslí o tři tečky. Víte, nevím jak já, ale co si, pane doktore, docente, inženýre, myslíte o třech tečkách vy? Já si o těchto třech tečkách myslím. Co tohle je? Pane magistře, to je taky blbost. Ano, roztomilý pejsek, konečně světlý bod celého časopisu. A co pak tu píšou? Jsi do něj fakt zamilovaná? Takže fetiš zoofilie koutek. Mně jebne! A nyní uvidíme ukázku z filmu Velký velbloudí závod, kdy jsou použity nejmodernější hollywoodské triky. Velbloud karambol, velbloud karambol! Pojišťovna, dá svá kála, podláva, maláva! Pomáhala, pomáhala! Pojďte se, goláva! A já se s vámi budu těšit již příště, kdy si probereme populární dětský časopis Kohoutek a Slepička.
Loučí se s vámi doktor, inženýr, magistr Jan Honza a pan docent, inženýr... Promiňte, teď jsem zapomněl váš třetí titul, je mi to strašně trapné. Doktor, typuji správně. Ano. Ano, doktor Lukáš Marek, Lukáš. Lukáš Marek. Lukáš Marek. Těšíme se příště, na shledanou. Na shledanou. Kamenlomu 50% sleva na nic. U nás si kapsy namastíte. Nový toaletní papír Wasserman je tak krásně jemný, hebký a vonavý. Navíc obsahuje speciální vázanovací útržky bambusu. Je nejen hebký a vonavý, ale i použitý. Slyšel jsem, že prý chceš naši firmu po otci převzít jenom ty sám. Mlčíš. Ani se ti nedivím. Těžko bys mohl nalézt nějaká slova, která by něco takového obhájila v mých očích. Ne, nepokoušej se mi lhát, Bobby. Jako onehdy, když jsi mi tvrdil, že tě srazila opilá šuelin autem. Co to? Ne, ne! Bobby! Zdárec Bobby. Slyšel jsem, že prejedeš letos Bobova do Alp. Takže tvoje manželka tady bude sama. Cože? Že jede s tebou? Sakra. Asi se zase budu muset vrátit ke králám. Tady jsi, Bobby. Všude tě hledám. Už mám zbaleno. Můžeme jet. Pojď. Nové vložky Alois. Pro muže to nejlepší. Vítejte na jedničce. Vypínač 3591 udělá 80% ve vašem bytě. Při zakoupení starých dvou vypínačů dostanete zdarma zrád do oka, který vám uskuteční 100% dnů. Pijete alkohol a nic to s vámi nedělá? Tak právě pro vás je tu nový líh Blinder. Stačí jedno napití a 100% výpařek s kyselými vyhovodíkové zapůsobí. Já nevidím. Nový líh Blinder, zaručeně vedlejší účinky. Nudíte se? Pořiďte si mladšího sourozence. Mladší sourozenec. Záruka kvalitní zábavy. Víte, když jsem měl obrovské potíže s trávením. Vlastně nikdy jsem neměl pravidelnou stolici. Nyní už stačí brát jenom jedinou pilulku. A je mi skvěle.
Dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás u dalšího dílu vašeho, našeho oblíbeného pořadu Neváhej a otoč. Dnes jsme po třech dílech opět dospěli do finále. A to znamená, že si představíme tři finalisty, kteří se svými čorkařskými klipy došli až sem. Jako první je tu pan Pepa. Zdraví. Jako dalším soutěžícím je tady pan Lakatoš. Lakatoš. Zdravím, Laco, to kurňa, celá familie tady. Zdraví, vole, probačiky, A dalším soutěžícím je pan Aleksandr Žičkin Poněgin. No, a nebudeme to zdržovat, hned se podíváme na první videoklip, který je od pana Pepy. Josefe, říkaj mi Pepo, jak to máš tady v papírech. A já nemám rád bílý. Tedy, Pepo, mohl bys nám říct, kde ten šťastný v tom klipu? No samozřejmě, no to je jeden borec, u kterého jsem kdysi mal dělal na brigádě, víte. Já jsem si donosil součástky a mu se to strašně nelíbilo, tak jsem mu to takhle vrátil, víte. Nechcete používat trošku spisovnější výrazy? No to teda kurva nechcu. Dobře, a tak řeknete mi aspoň, kdo vlastně na videoklip točil, vy jste to asi nebyl, že? No tak to je jasný, to dá člověkovi rozum. No ano. No víte, to byla moja mladá, ona chce zůstat v té, no. V anonymitě. Takže... Tak. Nechce, aby jsme jí jmenovali. No samozřejmě. A nechce teď pozdravit třeba? No ne, já bych pozdravil svýho šéfa, víte, zdar Cípe! Ano. Tak a teď se podíváme na další videoklip, který odpadá. Lakatoše. Tedy, pane Lakatoši, a co nám řeknete vy o svém klipu? Mně, já s tím nemám vůbec nic společného. Tak samozřejmě, ale my jsme vás tam všichni viděli. Jakou starost jsme viděli, Cipe? No, opravdu nám nechcete nic říct, jak jste to třeba dokázal? Ne, mně nemůžeš dokázat vůbec nic, vole, mně ještě nebylo 15, vole, ještě nemám v občánku. No, tak se podíváme, co můžou naši finalisté vyhrát. Je to krásná sada kasařského náčiní. To jsem štípl v Hornbachu. A také poukázka na půlroční, ne promiňte, roční pobyt v Pankráci all inclusive. No a teď už se podíváme na třetí videoklip, který je od pana Alexandra. Zdravstvujte. Mám taky. Takže, co byste nám řekl k tomu videoklipu? Honzo, co se tam děje? Vypadl proud? Počkej, já to nahodím. Mně to je černé jak u nás doma. Tyhle vrně roukrát pojistky. No co s tím budem dělat ale? Počkej, já jsem tady nějaký našel, ale to tam hledám. Tak to vypadá, přátelé, že naši soutěžící se opravdu neváhali a otáčeli, co se dalo. A hlavní cenu si odnesl... No těžko říct kdo, přátelé. No, a mě už nezbývá, než se s vámi rozloučit a těšit se na další díl. Dobrou noc.
Víte, jak se jmenují tyto kopřivy? Ne. Ano, nové kopřivy a nyní dostaníš kaželej, kárny a drogéry. To bylo lepší než celý ten pořad dohromady. Pole, luka, mes, luka, pole. Už jste znudění českou krajinou? Podporujte výsadbu stromu u Lesů České republiky. Strom! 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 Igelitka s bordelem! Strom! Strom! Cože, je tolik peněz za 10 minut volání? S takovýma cenama, čerta by to vzal. Vás rozčilují vysoké ceny vašeho mobilního operátora? Přijděte k naší společnosti Elphone. Nabízíme skvělé ceny, skvělé tarify a skvělé slevy. Úplně pro všechny. A co za to? Stačí jenom jeden jediný podpis na tento papír. A to vaší krvi. Tak to je super. Už nikdy více nebudu muset platit za volání. Přesně tak. Proč platit za používání mobilního telefonu, když vše za vás zařídí vaše nesmrtelná duše? Pro bližší informace volejte naši pekelně horkou linku 808 666 666. Hellphone. Ďábelsky. Skvělé tarify. Dobrý den. Akčně, akčně. Vážení akční diváci, u dnešních televizních hovadin vás vítá Kreten Korajtenk a Karel Voříšek. A první zpráva, kterou tu máme, je nesmírně akční. Na Brděnsku byl spatřen neznámý létající objekt a my už na místě máme našeho reportéra Babyslava Karotku. Yeah. Baby, slyšíme se? Už jasnej. Ano, ano, slyšíme. Vážení televizní diváci, jsme na tomto místě, uprostřed lesa, kam zřejmě dopadlo nějaké mimozemské těleso či meteorit. Pojďme se podívat na místo dopadu. Místo dopadu vypadá pusté a prázdné. Ale tamhle se něco hýbe. Bože, to je Elvis! Oh yes! Mistře, co tu děláte? I'm carrying rock and roll to launch our space node. Ano, ano. Takže mistr povídá... Yes! Ano, přesně tak. Mistr povídá, že se vrátil na pár let, aby napravil situaci v současném hudebním světě. Yes, hip-hop, fuck, go rock and roll! Ano, a takže jeho fanoušci se mají zřejmě na co těšit. Oh, yes! Oh, my fans! Oh. Yes. Ano. Pro TV hovňa Babyslav Karotka. A jako další zprávu tu máme nepokoje na Blízkém východě. A to opravdu, ale opravdu blízkém a teplém východě. V Ostravě totiž začíná přicházet k výtržnostem. Ale více naše úžasná reportáž. Ostrava železná, uhelná, roková a na ní i krvavá. V ulicích Ostravy dochází k napadání bezbraných občanů bandami mladictvých. V současné době máme hlášeno denně asi 50 útoků. Většinou při ní dochází k lehkým až vážným poraněním. Ohroženy jsou zejména skupiny mladistvých lidí, kteří chodí v kšiltovkách anebo v riflích na kolena. A jak se vyjádřil sociolog Mojmír Mičurin? Jak vidno, za všechno může rock'n'roll a hlavně film Rock Patrol od jisté skupiny Mechanicards, ve kterém otevřeně hlásá myšlenky, násilí a likvidace lidí s odlišným hudebním stylem. A jakže vypadá onen film, co může za tato zvěrstva? TV Hovňa nabízí několik záběrů. Můžeme se jen ptát, jak dlouho tyto násilnosti potrvají. Policie totiž opět tápá. Reportáž připravil pro TV Hovňa ostravský tým, vedený Stanislavem Zaborským. Další reportáž ukazuje, jak škodlivé mohou být videohry. Mladíkovi zakázali rodiče hrát počítačovou hru, ve které se vyskytuje násilí, krev a otevřené sexuální scény. Ale i více již o tomto fenoménu náš
Tomáš Bušt! Tomáši, slyšíme se? Tomáši, jsi akční? Tomáši! Dobrý akční večer, milí diváci. Já se nyní nacházím přímo před domem 25-letého mladíka, který se pokusil hrát počítačovou hru, která pro něj vůbec nebyla určena. Naštěstí jeho rodiče včas zakročili a hru mu zabavili. To samo o sobě není nějak zvláštní, ale je známo, že počítačové hry mohou vážně poškodit psychiku malých dětí. Proto bych rád apeloval teď přímo na vás, na rodiče malých dětí ve věku od 3 do 40 let. Pokud vaše dítě někdy bude hrát počítačovou hru, zabavte mu ji, jen mu tím pomůžete. Akčně, jít akčně! No a teď tu máme zvířátka, tentokrát se podíváme do Zavrbčí Králové, kde přišla zase velmi zajímavým nápadem. Ale víc už naší reportáži. V Zohrbci Králové dnes byla otevřena první bezbrojová zoo a my jsme byli přímo u toho. Bezbrojová proto, že zvířata nejsou od návštěvníků nějak oddělena, takže to trošku připomíná safari. Největší událost nás ale čeká, teprve teď, asi před 30 sekundami. Byl totiž otevřen výběh velkých šelem. Ano, velký, dětali velký, jsou blíž, stále blíž. Já se bojím, blíž, jsou blíž. Pro televizi Hovňa. Zdeněk Arnešt. A nyní již přibíhá náš akční sporták Pavel Vypovlíček. Ano, banko, chleba, ruce nahoru. Jsi tady vysí. Ruce nahoru. Pítěrka. Takže, tento terorista byl zneškodněn a vypište naši soutěže. Pokud chcete, aby tento terorista přežil, napište terrorist dead yes na číslo 900987. A pokud chcete, aby tento terorista byl zabit, napište zprávu terrorist dead no na číslo 900897. Prvé se tady válí. A je po teroristovi. Vážení diváci, hlasy již posílat nemusíte, ale za to vítám akčního sporťáka Pavla Vypovlíčka. Tak, Pavlíku, co máš dneska pro nás ve sportu? Dneska to bude akční. Opravdu proč? Protože to mám napsaný v papírech. Tak to bude opravdu akční. Loučí se s vámi Kretenko Rajtenk. A Karel Řízek. Čus. Kurdel tady mají. Milí diváci, dobrý den. Vítáme vás u dnešních sportovních hladin. A máme tu první zprávu. Ta je z mistrovství světa v ležingu. Dnešní zápas byl velmi napínavý a přestože polský páč několikrát zautočil na našeho vytrvalce neměl. A Češi se tak stali prvními mistry světa v tomto sportu. Wow, jsem tady odchytil vítěze dnešního souboje. Uděláme si s ním rozhovor. Dobrý den, co na to říkáte? Super. A jaké z toho máte pocity? Ano, vážení diváci, byl to velice těžký souboj. Uvidíte, že je značně unavený, tak necháme ho odpočívat. Po televizi Hovňa, Vostislav Procházka. Tak to byla opravdu krásná slova. A nyní tu máme další reportáž. A? Tak žádná další reportáž tady není. To znamená, že dnešní sportovní hovadiny jsou u konce a loučí se s vámi Pavel Vypovlíček. Pane doktore, chtěla jsem ho na brigádě, ale vím, že mi si začalo píchat v zádě. A nyní nosím Kamilomu 50% slevy navíc. Zase, reklamy. Nové Morrisno. Představujeme vám nový Deadman. Tento jed od profesora Heinricha prý dokáže zabít i koně. Thank you.
Přeji vám hezký večer, vážení diváci. Je 8 hodin a já vás zvu dnešnímu večernímu filmu Očima slepce, který vysíláme ve vysokém rozlišení. Dále bych chtěl upozornit, že tento film není vhodný pro neslyšící diváky. Přeji vám příjemný a ničím nerušený zážitek. Jsem Franta. Už od narození nevidím. Takhle vypadá den mýma očima. Takže rohlíky, papriky, sakra, co jsem to ještě chtěl, no, jsem si to tady nikdy napsal, se musím podívat. Dalej bacha, jsi slepý nebo co jako? Hele, moc to vlko nemakruj, si myslíš, že když máš sluneční brejle, že jsi nějaký frajer, když ani nesvítí slunko, ty blbečku. Ty lidi jsou hrozný. Ježíš, to je schodu. To jsem ještě neviděl. Co na mě tak čumíš? Kráva. Dar Franto, kam jdeš? Zdar Pepo, já jsem tě neviděl. Ale do galerie, víš, se koukal na tu novou výstavu. Minule to bylo dobrý, jsem na to čumil jak blbej, ještě teď mě bolí ruce. Jo no, no tak to si to už, já musím na oční, stejně to nějak blbě vidím. Jo, to znám, tak zatím, uvidíme se později. Jo, tak dá. Jo, tak tady je ta rušná křižovatka. Oni z té silnice. A hned za rohem je mus... Co se tady motáš, kreténe? To nás otravuje. Ano, přijete si. Dobrý den, pane. Přišli jsme vám nabídnout nový operační systém Veridors, jeho Vista. No, zájem. Počkejte ještě. Nový jeho Vista má totiž plno skvělých aplikací, jako je například Versoft Chorale Player, nebo skvělý antivirus Marast. A to nemluvím o akční hře Watchtower, All People Must Die, kterou dostanete zdarma. Tak to nezní vůbec špatně, pánové. A to není všechno. Pokud do půl hodiny pozabijete všechny členy vaší rodiny, dostanete zdarma CD Life at Strahov z prvního masového křtu tohoto operačního systému. Tak to zní naprosto úžasně. Nový Veridors jeho Vista. Probuďte se! Nechce se ti na záchod? Já ti nevím, ale to se prostě nechce. Taky jsem mýval tyhle problémy, Karle, ale od té doby, co používám pro prostatus, jsem na WC takřka pořád. Pro prostatus se dokáže, podporuje, víš, potíže. Spočení. Jdeš dvě. A navíc, je dokáže dokonce i strojnásobit. Díky, Pepo, to je přesně to, co jsem potřeboval. Není záč, Karle, víš, jak kamarádi se musí podporovat. No, vlastně. Vítám vás u dnešní peřiny. Už jsi Žaneta a jsem pořádně nadržená. Cože? Cože? Teď ne!
kurva! Funguj do prdá! Prdele! Jak jsi zrovna teď mohl napustit, aby přestala fungovat? Ne! Vypadá na pláži.